well said.
Kladeb si neslyšíš, no duši. Kdo pak to tady tak zve a svůj lid trápí? Tak, nařizuji já, kněžna vaše Kateřina. Tak, kněžna Kateřina. No, to my si pro ní dojdeme. Já jsem Lucifer a jsem peklo pán, hříšníky mám rád, ať je kněžna nebo kmán. Teplíčko, máme tady teplíčko, co pak si ještě může být vcát? Peklo, teplíčko, máme tady teplíčko, co pak si může mi ještě být vcát? Už dlouho jsem nikoho nikam neposlal.
poslal. No, podíváme se. Tak koho to tu má? Hele! Tak, co? Bohaboj, Havrdová, Sikorová, co? Co jste to přinesla? Bože, jsem si tohle myslel. Vždyť vy jste přinesla knihu hříšníků. Dojděte do archivu a ať vám dají lexikon děsu a běsu. Co za svotravé kozel jeden prašinej. Už pěší vaše temnost. Ještě pořád se slyším, Andra. Jo, a hlejte, zpět, tady, k těmhle stěm, jak jsem tady čet, si udělaj svorku, daj si je pod zet, jako zastupitelstvo, a za 4 roky jdeme všechno jedno. Žebra.
Proč už jsi z toho něco neudělal? Já jsem prosím dělal. No, jenže v píše kotle jsem vyrobil z píše kotlíček na dížali. No a pekelný trojzubec jsem nabrousil tak, že se přidá použít jako párátko na šťouchání uhlí spod kotle. No už mačte hostu do pekla. Ty máš jediný štěstí a nežorty žížaly. Že nemáme čas. Zastavit ho ty potrestání. My musíme najít čerta, který lidskou duši přinese sem k nám do pekla. Zmyslám z očí, s tebou si to počíte. Počíte, mně se ten chlapík začíná líbit. Já bych ho poslal, ať si taky na zemi užil. A myslíte, vaše ternosti, že to je dobrý nápad? Chcete snad pochybovat o mém úsudku? Já vás zaklít jako poslední roty vaš mistrový! To bych si neopal! Opatřit, aby jste doštěbrala, aby vás dala zpátky! Když jste nebyla schopná naplnit ani normu zářený spoření! Tak tedy smím prosím!
to vydá, jak se chlapi činí, vidíte? Abyste mě vyřizovala. Nemám z toho dobrý pocit, jako by mi andělský peřín peřinu vyslali. Ale no tak, tohle to už jsme si snad vyjasnili jednou pro vždycky. Nemluvte mi tady o těch nahoření, to, že to nesnáším. Mně stačí, že si nám musíme vždycky sloužit na Mikuláše. Jsem posledně vyfasoval takového starého poplikaného anděla. Týden jsem měl plnou hůpech. Úžasní herci jsou taková hrozná nevěhla, že si sami zůstává.
vysvětlila! Tak si řekni, co na dětem a ti pomůžou. Jsi takový chlomout. Tak pomůžete nám. Jo. A bude tady dětem. Ahoj, a my máš kájo. A hned vás ještě. Ale jako pořádně, nejde nám to jít důle, až to bolí. Je šikovnější než Janina. No. Nikdy.
tě vrátíme na zem. Chceš? Jo. Tak taxi! No to teda jo. Dobře, nastup. Ty jsi si to takhle zmotal. Tak se tu mějte moc hezky. A jeď. Hubiče. Cestou na zem se nezapomeň stavit na zámku a přines to kněžnu Kateřinu. A nežiš to tady zvoráš zase ty hlavojna skopová. Čiště. Jo, co to bylo za šiše? Nastartovat a jedna. Thank you.
zase u Matákáčo? Povídali, že mu hráli. No, tak ti mě vyzveš tý muzice. No. Víš, já bych šel k muzice. Ale skáčou, která by se na všechny smála a nebyla hubata. Až takovou potkáš, tak ji za mnou pošli. S Bohem. Takový tady nerostou. Zase jsem tady zůstala sama. Ach jo. No, a to je konec. Takhle to končí, to je nějaký divný konec. No mě je to taky trochu líto. Skáčou dopadlo. No, tak budeme muset poslouchat na ty další polky. A to je až za rok. Počkejte, nemuseli. Jak to? No říká se přece, co den pekelný, to rok pozemský. Takže pouk právě začíná. A chcete vědět, jak to skáčou dopadlo? Ano. Tak to budeme pokračovat. Petle, mašle, tkaničky, kupte tkaničky. Kupte vlnu ovčí vlnu, teplé ovčí vestičky pro dívky i paníčky. Pentle, mašle, je, co tady chceš? Já tady stojím pokaže. A můžu stát vedle tebe? Proč ne? Tobě to ale sluší, kačenko, to budou u muziky kouka. Tak je to hodně stál. Ale já v muzice vlastně dneska vůbec nejdu, protože nemám tanečníka. Já asi taky, protože nemám žádnou. A nechtěl bys jít se mnou, když to trochu poupravíme. Budu a já, Kačenko. Ty jsi zlatej. Ovčáku, to jsi zase ty. To snad není pravda. Promiň. A já, to asi nedopadne dobře. Co tady dělá kněžna? Vždyť má být v pekle. A co ty žížalo? Co ty tady tak stojíš a okouníš? Jaká já jsem žížala? No jo, žížala. I ty, Ovčáku. A ne, ty čertovská. Honem přivej čerta. Pozdrav, mámu! Mámo, kněžna! Která? Kateřina, asi ne! Tohle to! No na to nebyl čas! Od tý doby to ty jsi byla u nás v pekle a donutila si nás pracovat. Lucifer z toho prostě šílel. Tak nás všichni zavolal a museli jsme tam dělat nepořádný zbynek. No a na tohle to prostě už nezbyl čas. Kaj se špindíro, ty jistě patříš k ním. Řekni mi své jméno. Ale on žádné jméno nemá, paní knihu. Jak ale to? Ale jste musí mohla pomoci. No, to by byla bedma! Víte totiž, jeho fakt mocný vladář, hodně bohatý, poslal pro tu nejkrásnější ženu na světě. No a to jste vy, ne? To jsem já, že jo? Že jsem opravdu? Ano, jsem to já. Tak a ty mi řekni, kde se nachází říše tvého pána, abych to neměla daleko. Tam jsme dří, nejřeknete Belzebub, řekte! Ne! Ne! Ne, pojedem? No pojedeme na mě! Jak? A vy mi skočíte na záda, to jako aby vás neboleli nohy. Tak. Já stoupám na čtyři, nepojedu někomu na záda, že takovým muněci. Čup. Co? Čtyři. Kdo má? Když to já nemůžu. Tak se žeň kočár. Nebolej kolena. Tak. To ten kočár. Jo, kočár. Ano, paní by si přála kočár. Kočár. Máme. Přijede kočár. Co to tam děláš, kočár? Přijede kočár. Přijede. Hop.
máme říci, každá pohádka má svůj konec a každá pohádka má svůj konec. Já bych si nejmenší.